Takže zdravím všechny a vidíte do dalšího dílu Battle Cats. Dneska se pokusíme posunout trošičku dál a mimochodem, když jsme u toho, tak teďka hrajeme, jelikož já to na začátek nechci vůbec zdržovat, máme dneska spoustu věcí na práci a trošku jsem se posunul samozřejmě dál, já nevím, jestli vám to ukazoval, ale už mám skoro 200 000 expů, takže dneska utratíme a zkusíme vyhrát tenhle level. Já mám pocit, že na tímhle levelu já jsem se minule zaseknul. Jo, už vidím proč jsem se na tomhle levelu zaseknul. Tady je totiž strašně moc věcí. Já nevím, jestli si toho všímáte, jo, ale podívejte pro boha, proti čemu jdeme, vidíte toho hrocha, jak mám se proti jemu bránit, můžete mi to vysvětlit. O oh, ne, tohle bude fakt špatný, já se strašně bojím, že tady tenhle level zase neporazím. Vím, že minule jsem si opravdu měl s tím strašný problémy a jako vidím to už i teďka, trošičku cítím, že s tím bude problém, uvidíme. Necháme se překvapit, dobra, používáme laser, aby jsme to tady trochu vyčistili, jo, a můžeme dát další kočku. Mám těch koček muset dát opravdu hodně, ježiš, podívejte do toho prasáka, už ho sejměte, ono to nepůjde, že? Je to úplně jasný, podívejte na něho, to je úplný monstrum. Sumo kočko, drž se, ne, to vy nemůžeš udělat, sakra, nemůžete toho nechat porazit, nenechte ho vyhrát. Já proti němu nevím, co mám dělat, ale je fakt strašně silný, já budu si muset vylepšit všechny jednotky, abych ho porazil, protože tohle je asi na mě moc. Dobra, dáme tomu ještě takovou jednu miniaturní šanci, uvidíme, jestli se tady něco změní, ale já se fakt bojím, že tohle jsme zase prohráli. Což to je super, jo, to je fakt super, já jsem tak strašně rád, že jsem se zase dostal do situace, že mě úplně všechno vyvraždili. Proč, proboha, co mám dělat? Tohle není fér. Život není fér, jo, nic není fér, pojďte na to podělanýho hrocha, zase vyhrává a zase mě to tam ničí, moje báze nemá. Dobrá, tak to jsem rád, že jsem na to vyplusal svoji energii. Dobrá, každopádně, jelikož jste si všimli, že to dopadlo fakt hrozně, tak pojďme dostat se zpátky z expedice. Poslal jsem moji kočku na 6 hodin, aby tady něco vytěžila, tak schválně co jsme získali. A můj bože, level 2, nádhera. CG. Dobrá. Dobrá, takže strašně málo. Takže získali jsme 1000 expů, 9 konzerv a 2 speed upy. No, pošlu mu asi na dalších 6 hodin. Běž kočko. Tohle prosím vás posílejte furt, jo, je to lepší, že neposílat vůbec. Myslím si, že to fakt užitečný. Je tady nějaká nová kapsule. O, já ji nemám, ale. Jaký mám sehnat? Teda, to zjistíme potom. Pojďme první otevřít nějaký normální kapsula. Já říkám, musíme dneska opravdu se snažit. To je super. A i když jo, já to použiju. Já ji vylepším ještě víc, protože já mám pocit, že ona může jít nahoru ještě. Tak jo. Dobrá. Tohle bychom taky mohli využít. Ježíš Maria, co je tady tohle? Fuj. To vypadá fakt hrozně. Tak jo, dobrý, no, tak super, tak mám. Ještě poslední, co bychom mohli otevřít dneska. Já už to vidím. Dobrá, takže když to otevřeme, tak dostaneme ještě jeden lístek, tak schválně. Jsem zvědav, co nám z tohohle vypadne. Doufám, že to bude nějaká hodně vzácná. A wow, tak to nebylo zácný. Je celkem na nic. Vikingočko, kámo, tebe nepotřebuju. Jo, na každopádně máme ještě jednu kapsulu, tak zkusím otevřít tady tohle. Já nevím vůbec, co to je. Uvidíme. No, o, to je všechno. To není super. Co se vám na tom líbí? Dobra, tady tohle vyměníme za XP. Tady tohle použijeme. Ano. O, plus jedna. Já nevím, titana měli bychom nebo ne. Ale použijeme to, upgradeneme ho. Já si myslím, že to titana konkrétně dneska budeme muset použít, aby jsme se vůbec něco dostali. Tak jo, co tady tohle? O, 112, počkat. Dobrý, zase tak čtu na internetu, tak vikingská kočka je prej hodně dobrá a že bych ji měl používat. Takže unlockneme teďka a zjistíme, kolik vůbec stojí. Počkat, to se podíváme úplně na začátek, jo, kolik stojí. Já bych potřeboval nějakou silnou kočku na nižší level. 300 pade, jo. Já nevím, co místo čeho. Dobra, dívám se, že bych to mohl nahradit místo tady téhle kočky, ty naší věčky, že ta prej není jako úplně až tak dobrá. Dobrá, prej, lučičnická kočka je extrémně špatná. Dobrá, ta je v pohodě. Já bych měl si možná teďka upgrade toho vikinga, ten se dívám, že je hodně silný. Dobrá, upgrademe si teďka toho vikinga, protože si čtu, že to je jedna z nejlepších koček ve hře. A rozhodně za tu cenu bych do toho měl investovat. O ne, ježíš, to bude tak strašně drahý, lidi, já mám 180 000 expanů, jestli si uvědomujete. O ne, au. Au! 60 litrů expo na další level! Ne, lidi, on zakoupil evoluci na 10. levelu. Já nevím, jestli se nám to povede, ale rád bych tu evoluci ukořistil. No, dobrá, každopádně. Nevím, jestli můžeme nasu porazit. Zkusíme ještě teďka jednou Mexiko. Zjistíme, jak jsme teďka silní. Trochu jsem to tady prostřídal, ten list, jo. Měli bychom být podstatně silnější než předtím. Máme tam jednoho vikinga, já nevím, ještě ne, ještě to našetříme. Dobrá, dáme tam jednu základní kočku, to je jenom tak na zdržení. Tak jo, a dáme tam jednoho vikinga. Schválně, já jsem zvědav, je to prej obecně dobrá jednotka. Není, aby mě zklamat, tak pojď ke světu, že jsi dobrý. Wow, ok. Dobře, a možná je trochu v jiným levelu, já vidím, jak všechno zabíjí na jednu radu. Dobrá, no, tak možná to není tak špatná kočka, když o tom uvažuju. Dobrá, dáme další. Tak schválně, ty, ale tak ta jede celkem dost, podívejte na ní. Tak schválně, ta tučňáka, jak se mu daří? No, tučňáka se neporazí. What? O ne, ona poráží i toho tučňáka. Ok, dobrá, tak jo, beru to zpátky. Já mám pocit, že možná je trošku na jiný úrovni, jo, jenom trošičku. Jo, tak to jsem vůbec nečekal, že bude až tak dobrá. To je super. Dobrá, tak schválně. Podaří se mě ještě něco? No, jako podívejte na ty kočky, oni to drží strašně moc. What? Tak to je šílený. Jo, ale je, dobře, vikingská kočka je asi očividně hodně dobrá. Tak jo, pojďme tam dát rovnou další. Ty budeme fakt spamovat. A vedle těch vikingských koček, tak budeme čekat teďka na naší super speciální. Vezmu to možná vyčistit, jo, ale tak jo, no, tak ta kočka je trochu v jiným levelu. A už jsme zabili něco hodně silného, předpokládám, tak jo.
Tak pojďte prožistit ten zbytek. Lep, oh ne, tak to bylo moc rychlý. Oh, tak jo, máme tady elefanta. Tak s tím bude určitě problém, jo, s naším sloníkem vždycky je problém trochu. Tak pojďme, rychle, musíme utratit všechny peníze, než naklujíme další. Oh, what? Ona odstoupila. To ne, to je špatný, když takhle odhodíte, když ta postava takhle odhozená, takže oh, tak jo, my jsme ji zaboli. Dobrá, tak nic, půjdu to zpátky, hele, asi vyhráváme. A se tohle vyhrajeme. Nechci nic říkat, ale tohle rozhodně už nemají šanci vyhrát. Tady Jaši, oh ne, už se vám rozpadá ten váš sen, co? Běžte rychle po nich. Oh, 17 000 expů jenom. Tak já vám zkusit ještě jednou tu nasu. Možná bychom jim mohli dát, že? Když máme ty vikingský koři, dejka, tak by to teoreticky ušlo. No, uvidíme. Hele, dáme nějaký upgrade hned na začátek. A největší problém, že ten hroch na nás přijde strašně brzo. Hra, dáme hned na začátek jednoho vikinga, aby to začal tam čistit. A jednu malou kočku, samozřejmě. A už jde ten hroch, vidíte ho. To je hrozný, to je fakt hrozný. Lidi, počkat, víte co, změníme trochu strategii. Dáme, našetříme se na Titána, který stojí 1300. Jo, já předpokládám, že určitě něco udělá. Jo, 1300 přece jenom celkem dost peněz. No, tak schválně, tak pojď. No, jako, ale dává něco tomu hrochovi. O, ne. Ale přežil jednu ranu. Lidi, nedal ho na jednu ranu. To je postup, jo, to je pokrok. Jako, jestli ho nedává, na dvě rany ho ani nedal. OK, dobře, tak já mám pocit, že možná tady máme nějak naději, protože celkem dost je schopen ho zdržet. To mě překvapilo. To jsem teda nečekal, že se stane. Já jsem myslel, že zemře hned. Dobra, použijeme hned laser samozřejmě, protože ho budeme potřebovat znovu. A jdeme teďka, budeme muset spamovat další jednotky. Jdeme na další jednotky. Možná dalšího titána tam hodíme ještě, vikingskou kočku dalšího suma. No, ne, ale stále se to zadržuje. Zase zůstáváme do stejné situace. Zase se zůstáváme do úplně stejné situace. Ne, já nemůžu. Braňte svoji čest, braňte svoji vlast, dělejte, co pro vás děláte se svým životem. O, oh, my jsme ho zabili. Tak to jsem teda nečekal, že se stane, to jsem vůbec nečekal, že se stane, tak to je pohodě, to je hodně pohodě. Tak jo, beru to zpátky, vikingská kočka je skvělá. Jo, tato tak rychle pročistila. Tak to je nechutný, proboha. To je úplný monstrum, to je alfa samec. Podívejte na něho, on je tak malý, on je tak nenápadný, on působí, že strašně, to je takový, že to takový to malý roztomilý zvířátko, který mu nikomu nic neudělá. Ale ne. Je to ďábel, je to skrytý ďábel. Dobrá, posíláme tam naši ukončovačku. Tak máme novou jednotku, tak to jsem měl celkem dost štěstí, že jsem zrovna našel tady tohle. Ježíš, další hrok proti nám, proboha, jste trapní. To se sakra myslíte, že se stane, ha? Oh, a dobrý. Tak jo, poslední 1300. Ježíš, tak zabijeme ještě toho hrocha, který mě dá maximální peníze. No, hotovo, ještě ne. A konečně. 19 000 expů, to je v pohodě. Tak jo, jdeme na Las Vegas, lidi. Oh, ne, tak jo, dáme rychle nějaký upgrade hned na začátek. A potom hned samozřejmě vikingskou kočku. Tak jo, dáme ji hned teď. Víte co, vikingská kočka skvělá. Hej, miluju. To je moje nová oblíbená kočka. Tam potřebujete ten zbytek, když máte viking kočku sakra. Pojďte na ní. Oh, jedna rana. Blup. On to fakt dává všechno na jednu ranu. Ježiš, to tak strašně zbrhlý. Je hrozný. Dobrá, no, tak pokračujte. Hele, já asi bych měl začít šetřit na něco pořádného, protože já se bojím, že si kazník vybavne zase něco nemilého. Oh, ne, co to pro boha je? Můžete mi to vysvětlit? Proti čemu pro boha teďka? Oh, oh, tak to je v háji. Tak to už vidím teďka. Lidi, tak to je hodně v háji. Tak to nevím teda, co s tímhle uděláme. Podívejte, on to všechno dává na jednu, on to dává tomu facku, on se k tomu ani nepřiblíží. Co je to za medvěda, pro boha? Jako co mám proti tomuhle dělat? Ne, sumo kočko, braň se. Tohle nemůžeš dělat. Zastavte toho medvěda. Dobrá, dáme tam něco na zdržení. Potřebujeme víc peněz, potřebujeme rozhodně víc peněz. Máme tam jednoho vikinga. Dobrá, ten medvěd se pohybuje relativně pomalu, což je taková moje výhoda. Takže my tam dáme toho tu vikingskou kočku, aby koupil víc času. To tím samozřejmě ještě něco zabije. A uvidíme. Já mám pocit, jo, dobrý. Už bychom měli mít dost, když tady tohle vyčistíme. Jo, máme dost, tak jo. Běž ho dodělat. Běž mu ukázat, to je posamec. Tak to byla facka, to byla opravdu facka. No, no, kamaráde, s tím už asi nic děláš. Aha, dej co, teďka posílám proti tobě celou moji armádu. Kamaráde, hodně štěstí, budeš to potřebovat. Budeš to opravdu potřebovat. Já si myslím, že toho tady ještě se moc jako nevymyslí. Oh, ne, ono, propíchni je pořádně. A ještě jednou. Ještě proč má tolik životů. Co dodělejte? No. To je krása. To je krása. 20 litrů jsme za ní dostali. To už je dobrá částka náhodou. Lidi, máme ještě na jednu zlatou, tak ji otevřeme. Potom nebudeme mít moc jídla, budeme se to muset zase našetřit. Každopádně teďka. Dobrá, co jsme to dostali. Zase to není ale super rare. Já bych potřeboval nějakou super rare. Tinka, já se podívám skvěle. Je to takhle špatná. Já ji rovnou vyměním za XP. Já tuhle kočku nechci. Už jsem si četl tyka, čím je tahle kočka. Každopádně, když jsme to otevřeli, tak máme ještě právo na jednu. A tady to jsme dostali k tomu, uvidíme, co z toho vypadne. No, what? Co to je? To je nějaká zácna. Není? Já mám si, že jo? Ne, to je cut CPU na jedničku, k čemu to je? Počkat, to je možná něco, co jsem vůbec předtím nedělal. No tak to určitě tady nemám. To je nějaký nový upgrade, tak schválně. No teďka mě to někam zmizlo a nevím vůbec kam. To je skvělý, no. Každopádně, já mám pocit, že je na čase, aby jsme vylepšili našeho Thora. Jo, tady to je. 66 000 expů, tak jo, jeden upgrade. 80 000 expů.
Tak jdeme ještě jednou, pojďme. No já teďka to není vikingská kočka, teďka je to Thor kočka. Tak to jsem teda zvědal, co z toho vypadne. Lidi, já si myslím, že bude úplně šíleně silná. No uvidíme, každopádně teďka zautočíme na Hollywood, tak uvidíme, co z téhle kočky překrásný vypadne. Tak ty vol, tak to nemají šanci. Tak to nemají šanci. Běž, běž na nich. Kousej, hryzej. Já jsem pak zvědav, jak tahle kočka se s tím zachová. Ukaž. O ne, ona úplně dává. On úplně nechutně dává, to ne, to nemůžete, hoši, vy jste úplně váj. Já bych začal zdrát, typu. Chápete, že kočka na 350 prostě sundala jen tak úplně dva obří mamuty. Vůbec nic prostě, ani trošičku tam nebyl náznak toho, že by to neměla dát. Tak to je hrozný, ona ještě stále neumřela, lidi, ona zabíjí další a další brazata. O ne, ježiš, ta je tak strašně silná. No dá, jdeme, lidi, to budeme spamovat, to budeme na 100% spamovat. My máme teďka úplně šílený příjem peněz díky nim. Ty, ale oni už to ničí. Aha. Oni už jim ničí bázy, oni už jim bez problémů ničí bázy. No jo, no, tak pojďte, ještě trošku. Jako ničení bázy nejsou úplně nejlepší, ale jako, ne, dávaj to teda, dávaj to hodně solidně. Tyjo, 6000, 5000 lidí, to je, já nevím, já ani nevím, jestli reálně mají šanci, ne, tak to bylo extrémně rychlý. Tak to jsem teda nečekal, že bude až tak rychlý. OK, myslím, že poprvé, že si mě něco vyplatilo. Dobrá, každopádně jdeme teďka zatočit na Alasku. O ne, Ježíš Maria, co to proti mě tady dáváte? Hoši, dobrá, stopping, jo, teďka dávejte. Ježíš ne, to je úplná armáda. Ty vole, OK, tak to ne, kámo, tak to ne, Ježíš Maria, nemám, já jsem takový vůl, proč jsem dával upgrade? Dělej, nič je! What? Proboha! Co to sakra se stalo? Ok, dobrá, tak to mě trošku zmátlo. To bylo tak zajímavý. Lidi, já nevím, co mám dělat. Dobrá, suma, pojďte, pošlám tam nějaký kočky. Pojďme je zastavit hlavně. No, dobrý, pojďte. Držte. Držte ty kočky, hlavně je držte. Ať na nás neutočí. Dobrá, už tam posílám vikinga. Tak jo, už těch koček tam je trochu víc. Lidi, já posílám paně šílenou armádu. Proboha, tohle je hrozný. Co se sakra tady děje? Dobrá, zkusíme dát ještě nějaký upgrade, abych se připravil i na další části. Ježiš, to je hrozný. Tolik veverek, běžte pryč, nechajte mi na báze, já si pak musím trochu zvednout životy té báze, protože tohle je fakt tragický jako. Dobrý, no, dáme ještě jeden upgrade a teďka se budu šetřit na svého Uberbose, kdyby náhodou se něco stalo, i když víte co, ještě jedno vikinga. Mně přijde, že ty vikingové, to jsou teďka úplně šíleně silný, to jsou thorové, to nejsou vikingové, tak jo, pojďte. No jo, tak ukažte, to je všechno, co proti mě máte. Pff, wow, tak jste extrémně slabý teda. Vy jste teda slabý, ne, medvídek. Tak jo, už na nás utočí medvídek, tak jo, to už není úplně tak zlobí. No a tak utočte dál, tak pojďte, uvidíme no, jak se vám to podaří, tak jo, celkem mě teďka dali zabrat, oni mají tam ještě toho motýla, dobrá no, ale já mám pocit, že bych už asi možná měl, už bych měl možná začít uvažovat o tým, že dám toho speciálního bose, anebo ne, možná ne, lidi víte co, zkusíme to bez toho bose, mě zajímalo, jestli na to vůbec mám kapacitu, to dát bez toho bose, jako je blbý, že oni tam mají toho motýla, mají tam oba dva, no, možná zbytečně ztrácím ale tímhle čas, kdybych tam dal toho velkého bose, tak už jsme vyhráli, že tomu uvažuju, no to není dobrý, tohle není vůbec dobré. Teda použijeme laser, uvidíme co z tohohle vypadne, zabili jsme někoho, nezabili jsme vůbec nikoho. Aha, tak teďka možná i prohraju tuhle hru kvůli tomu. O ne, lidi, potřebuji ještě peníze. Potřebuji ještě hodně peněz. Tohle není špatný, tohle je špatný, ne, pojď rychle. To je ono, tak jo, pojď. Rychle další, vikinga spamuj. Dělej, zastav toho podělanýho motýla. Proč na něj neutočíš? Ne. Jo, máme ho. Dobrá, tak je motýl mě dal celkem dost peněz. Tak jo, pojďme, teďka to otáčíme, teďka to krásně otáčíme. Spamuju úplně všechny jednotky, které už spamovat můžu. Tohle nemůžeme prohrát lidi. Teďka bude hodně peněz. Já bych to měl upgradenout, že? Jo. Teďka rozhodně nám přibydou penízky. Podívejte na to, teďka je sejmou. O, 3 litry. Ne. 3 litry je strašně moc. Oh, on mě zabil Uberbose. On mě zabil mýho miláčka. Cože? Jak si ho mohl zabít? Co to sakra je? Oh, ne, já na dalšího hole nemám dlouho. Nesmí mě načte. Uvědomujete si to? Dobrý, už ho nokli. Já řeším, že jo, dáme tady celou armádu. Jo. Oni ho dávají. Podívejte na to. Úplně v pohodě. I když možná ne, že? Jako uvidíme, no. Ty jo, ještě ho jako nedali. No tak tohle je zajímavé. Ale hodně zajímavá situace. No už? Ne. Ježíš, kolik to ještě vydrží? Já si myslím, že se tam mám dávat dalšího. No tak asi budu muset, no. Ukáž? No, už ho sejmuli. Dobrý. Super. Tak posíláme tam další armádu. No, tak tohle bylo hodně vyrovnaný. To jsem teda nečekal. Ale to bylo s tím spíš, že jsem dlouho zbytečně to napínal. Já jsem to hned na začátku ukončit. Dobrý no, tak běžte to dodělat, běžte dokončit svoji práci, jo, při které jste tady přišli. Ještě něco. No, už jste skoro u konce. A to je ona. O, 29 000 expů. To znělí, jak si ty expy furt zvedají. Jako budu to potřebovat. Tak jo, pojďme si zautočit na Havaj. To jsem zvědav. Wow, tak jo, vy proti mě posíláte celkem jako odvážný tým, že? Jako trošku to mě to překvapilo. Každopádně to nevadí, pošlem proti vám jednoho Thora. A teďka si začneme upgrade trochu, potřebuji taky nějaký přísun peněz. Tak pojď. Oh, tak jo, tak tohle bude rychlovka. Ten tučňák proti tomu nemůže vůbec nic udělat. O, ne. Ono úplně dává, ono strašně rychle poráží, to je strašně, to je depresivní to vidět.
Jako Jamala roztomila kočička, jo, Thor, jak se s těma vůbec nemazlí. To je drsný, no, to je šílený. No pojďme další, ježíš takoši. No tak, tohle mi nebudete dělat, že jo. Ale necháme ty Thory pracovat. A si dáme tady ještě dva upgrade a uděláme takový trik malej. Takový party fígl a rovnou si tady koupíme tu za 2800, aby jsme neměli problémy, jo. Já vždycky mám problémy. Jen čím to je, vždycky se z nějakého důvodu zaseknou. No, to je ono, tak jo. A teďka jdeme, úplně celou armádu na ně pošleme, prostě všechno, co máme, teďka vyspamujeme. Tak jsem zvědav, co se stane. Já si myslím, že bychom tady tohle mohli hodně rychle vyhrát. Oh, tak ještě ten zásah, tak ten určitě něco udělal. Máme hodně peněz, jo, máme. Máme teďka penízky. Máme penízky, co můžeme utratit, to je to důležitý. Dobrá, už jdeme do nich, to je super. Tak pokračujte. No, a ještě, zabíjejte. O ne, už se do nich blíží. O, co s tím ještě uděláš? S tím už nic ne... O, tak už nic, no. Tak už si prohrál. Dobrý, no. OK, lidi, každopádně tohle mi bude oficiálně že, takže díky moc, že jste se dívali. Já jsem tady dělal líbo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, rezumějte, odběrej na tenhle kanál, budu se moc vážit. Každopádně ještě jednou díky a zatím čau.